Ahoj, ahoj, vítejte u dalšího videa, tohle je náš poslední den na Šumavě. Já jsem vstával dneska poprvé kolem 4. abych se podíval na počasí, jaký je venku. A pak jsem to zase zabal, protože pršelo, bylo zataženo. Klasický Stratos Columbus. A tak, no. Takže tady vlastně takhle projdete. A jezerní slať. No a dneska je v plánu teda, že teď půjdem sem, já jsem ráno byl ještě na Chalupský slati se podívat a cestou jsem něco cvaknul. Pak pojedeme hodně pomalu zpátky, cestou budeme stavět na různých místech, když se mi budou líbit. Čeho je tady strašně moc je mraveništ. Já jsem si toho všiml až teď. Ale jsou tady prostě obří hromady mravenců. Tady je taková... Tady takhle napravo, když přijdete, tak napravo je taková rozhledna. A my se půjdeme podívat tady dolů nejdřív a pak když tak půjdeme na tu rozhlednu. Já reálně ani nevím, kde tady ty videa budou vycházet, jestli je nahodím vlastně teďka hned jako první videa v tomhle roce, anebo si je nechám na potom. Letos prostě budu vydávat asi videa, jak se mi to bude hodit, jak se mi to bude líbit. Nedávám si žádnou challenge už, jakože 30 videí nebo něco takového, protože to byl strašný nesmysl. Nebo jako posunulo mě to, ale tyjo, nevím, jestli bych to dal znova. Prosím vás, vstup zakázán znamená nechodit tady za ten plot. To, že tady vidíte vyšlapanou tu cestičku, to je prostě strašně smutný. Jezerní slať teda, nic moc. Je super, že... Jak jsem vyrazil v tady tom počasí a hlavně to není víkend, je to v týdnu, tak tu opravdu nikdo není. Kamkoliv jsem došel, tam jsem byl sám. Po lesích jsem se coural sám. A tak. Já jsem původně měl v plánu natočit jedno video místo tady těch vlogů. Prostě Šumavu 2020 bych natočil. A bylo by, ale... Tak jsem si řekl, že tady ty vlogy asi budou pro mě lehčí. Je to lepší jakoby, způsob dokumentace. A já nevím, prostě držíte foťák a povídáte do něj bez nějakého obsahu. Jinak určitě, kdyby vás cokoliv zajímalo, jak už ze Šumavy, tak ohledně focení, tak určitě napište do komentářů. A víme se domluvit. Tady to už je o dost lepší, tady ten výhled. Jinak úplně jsem zapomněl ještě říct, že dneska je to taky M50 a zase bez mikrofonu. Myslím, že mám radši tu M-padinu než ten G1X teda. I když mi byl víc doporučovaný ten G1X. Tak s tady to M50, já nevím, mě se s ní asi o trošku líp pracuje než s tím G1X. Tak jo, a teď pomalu vyrazíme teda směr Praha. Já jsem si skočil rychle ještě do myčky umýt auto a protože ho mám od různýho bordelu a tak podobně a bylo strašně špinavý z té Šumavy. Teď si ještě skočím rychle do banky
nejedeš. Musím říct, že ze včera mě docela bolej lejtka, protože to stoupání a klesání bylo fakt brutální. Jakože jestli půjdete na ten pancíř nebo na špičák, tak rozhodně doporučuji, nebo jako prostě vemte tu tradiční cestu. Běžte prostě tou cestou, kterou chodí všichni, tou turistickou značenou. Prostě nedělejte to, co jsem udělal já. Já jsem prostě to vzal zkratkou, šel jsem sjezdovkou, jakoby, že jo. Bylo to sice o polovinu kratší, jako časově a distance wise, ale to byla, tyjo, myslím, že třeba pětkrát horší cesta. Tyhle, Praha je dneska drsná. A já už teďka přijíždím domů, takže to je všechno pro tuhle sérii. Byla to mega rychlá série, takhle na úvod nového roku. A děkuju vám za pozornost, za to, že jste to sledovali. Jestli vás cokoliv zajímá, tak mi to určitě napište do komentáře. A my se uvidíme příště. Zatím čau.